Stojlov na Evropě 2, píseň With You, kterou věnovali všem tatínkům. To je hezký, že na nás mysleli, že jo, kluci. Teď tady máme jednu akci. Protože to bude velkolepý, my jsme na to pyšní, že u toho budeme a těšíme se na to. Jmenuje se to Comic Con Prague. Na Comic Conu Prague bude probíhat program ve 14 sálech. Budou tam přednášky, turnaje, videoherna, fanouškovský program, workshopy. Budete se moci setkat se spoustou hvězd. Chybět nebudou ani deskovky, více než 400 metrů čtverečních deskových her. Je to tak. Největší deskové hry, které si budete moci zakoupit, ale hlavně zadarmo vyzkoušet na více než 60 stolech, kde vám rádi představí vyškolení, promotéři a autoři her. Comic Con Prague už je za dveřmi. Až z 10 000.
mozaiky. Evropa 2. Evropa 2. Evropa 2. Balón nou
Klauzově přistál na sjezdovce v rakouské lyžařské oblasti Dachstein West. 49-letý pilot balonu podle policie nedokázal přeletět přes horský hřeben kvůli silnému větru a nedostatku plynu. Záchranáři sjezdovku uzavřeli a koš balonu zajistili, aby neklouzal po sněhu. Koš o hmotnosti zhruba 400 kg poté musela ze svahu odvést sněžná rolba. Při incidentu nebyl nikdo zraněn. A z Liberecka už se nám hlásí Zuzka. Méně parkovacích míst, víc stromů a uzavření průjezdu kolem pro auta. Tak ve zkratce vypadá vítězná studie na novou podobu tržního náměstí v Liberci. To zatím připomíná jedno velké parkoviště. Kdy se náměstí přemění, ale zatím není jasné. Podle radnice se vše musí koordinovat s výstavbou nové pastýřské, která nezačne dřív než v roce 2022. Zuzka Kozáková, Evropa 2. Počet obyvatel Německa loni dosáhl nové rekordní úrovně přibližně 83,2 milionů. Přestože růst počtu obyvatel je nejpomalejší od roku 2012. Oznámil to dnes německý statistický úřad. Německo se v posledních letech potýká s nízkou porodností. Od roku 1972 v Německu každý rok více lidí zemřelo, než se narodilo. A věkový průměr německé populace patří k nejvyšším na světě. V důsledku imigrace však počet obyvatel země stále roste. Facebookové profily Evropy 2 na maximum.